Čo, Harvey? Pojď, nech to jde na auto, ty čuráku. To se má teda 2 goly tobě. Ne. A to jsem to jenom čuknul. No, mě to něco jedný. Piče. Jako si vykoupit to nemůžu na tyčku, vole. Ani vystřelit. Co? Dobré. Cože? Cože? No! Co to bylo? Tak to mrdám, vole. To měl být přímák, vole. Ani hovno, vole. Od zakutoku. No nesmíš, to je jaká... No, ty mi ho vem. Pojď, dej vola, pojď Tome. Jo, gol! Já jsem to viděl, že to promrdá. Ty čumkou, ty jsi jak domino, pičo. Zajebávač, vole. Luke, musíš hrát, abys postoupil. Pičo, vole, vy na mě zase jsem v tlaku, pičo, kvůli vám, ale, vole. Seru na to, pičo. No. Teď se, pičo, raduješ, vole. Dívej, kurva, Pičo. Gol! Já jsem nahrával! To měl být gol. A já jsem nahrával, já jsem nestřílel. Dává tohle, to se dává. Ne, fakt jsem, hej, pičo, zase mi to pojmou, vole, zamrzaný, pičo. Zkus to reklamovat. Ty drž, pičo, vole, tam. Musím. Dobře. Pošli ho, jo. Ty jsi Magor, kámo. Ty čo. Tak to by měl tak žaludky, co? Protože nevím, pičo, tady na tady tomhle, vole, neřekl jsi mi to do téhle doby, ty čupko. Neřekl jsi mi, jak se lobuje tady. Co ti to říkám, tady tím. Celou dobu, pičo. Doteď jsi mi to říkal, vole. A ty přidáváš, vole. A já čumke snad. Yes, tam jsem furt ve hře! Tam, no jo, je. Pičo, mi spadne ruka z toho ovladače. Ale tak ten byl dobrý, dobrá se tohle. To bylo fake jako To byl gol, asi hej, to mě mrdá, ty si sjíždí palec, že? Já jsem musel já jsem musel vystřelit, vole. Čekával, jaký to byl gol. To si děláš prdel. Hej, Kámo, sorry. Ne, to pak dobrý gol. Počkej, tady to můžeš říct, kurva. Do kamery. Nádhera. A ještě ukáž, jak se vrátí. To bylo poprastený bubínky, vole. Ty pičo. Kámo. Dobře, ty máš Nevím, dobře, Kubo. Teď si dej ty pičo, ty. Šapa, já nevím. Prdeli. Jo! Prosím tě, nech toho nebe, vole. Dej víno. Já jsem ti taky do toho nekecal, když prohrával 3-0, prosím tě. A to jsem měl dělat, když běžel sám na bránu, vole, to jsi fakt, vole, úplně hotovej, vole. Jo, kurva do pytle, vole. Do pytle mám smůlu, ty vole. Ty vole, ne, to je smůla. Do hajzlu. Jo! Jo!
Ty vole, já jsem se jako, že to přestřelí nebo dá hlavu. Ty vole. Já už jsem nevěděl, kam mám dál jít, vole. Co komu vole, co z 2 metrů, já už jsem to střílel tady, vole, dávno. Já no koj, no tam běhají, vole. Já jsem to střílel ještě předtím, než jsem předběhl do Michalise, vole. Já si posedu posledním zápasem, vole, tohle všechno. Budu z druhého místa, vole. Ježišmarja, zavři tu bekinu! Becky, pojď. That's a good lead. Ty vole. Hej, já to jenom prcám, co se tady děje? Ten kurva je fakt blázen. Ty vole, košta. Cože? Košta? Ty pičo. Ty král. Ty vole. Ať co to jako bylo do piči. Jak se to odrezal, nech to. To máme Proč to nezávěr. nechytil do ruk ten kokot vymrdanej? Tam někdo tečoval, Hazard, ne? Ty vole, tak to byla. Ty vole, to byla. Ne. Taky jo, Čeří, ale vyprcanej kokot. No to nemohl chytat. Taky to docela nemohl. Hej, jo. Cahill to přidával. Nepřirával, to se odrazilo, vole. Jdeme ty tři na kraji. 3 uprostřed, úplně debilně. Go. Co jsi udělal? Co jsi Já udělal? nevím, kámo. To si děláš prdel. Hej, kámo, to si děláš prdel. Ty vole. Proč mě vystřelil, ale ta piča. Dobře. Hej, to si dělám prdel. Hej, hej! Yes! Pičo, vole, kurva! Through the defence, but it didn't quite work out. In the clear here. To je piča pomalá. Hej, kurva! Taky mě, taky. Ven s tím! Penalta. Co? Co? Byla penalta. Já jsme balón. Já jsem měl, dívej. Aha, pro všechny. Pičo, to nedává. Hej, ty vole, to jsou nervy na toto. Já chci do něho, že? Já jsem Pojď. Hej, kámo, tu si děláš prdel, vole. Jo, tu si děláš prdel. A teď bude ještě do 70 cm. To je piča, vole. Prostě potom dostane přes piču. Ne, ty vole! To si dělám prdel. To si dělám prdel. Piče, kurva! Kurva, vole, pičo, rozhočí, pičo, plesnivé, vymrdaný, to už je po druhé. Ale ne, ty vole, že And Negredo. Zpracování balónu má skvělý. It's gotta be a goal, surely. Here's the chance. Ty vole! To have turned their backs on it. They would have expected him to make a lot more. Nevím, nekomentuju. máš Negreda z toho. A Vigo má nějakých 670 000 spotiků. Já když jsem ty vole, já jsem sázel. Ty vole! Jo! Offside! Ne! Tak jsem chtěl. Jo, já jsem to říkal. Ty pičo! Ne, pičo! Já jsem kokot! Break maybe from Barcelona. Could be a goal. Neymar. Jo, já to Ty budu vole! tlačit. Dobře. Čechu jsi vymrdánek, ty umíš taky to normálně.
decided to give the penalty, and it's a chance now to take the lead. Well, could be a vital decision this one, and looking at it, I think he was correct in it. He's hit the frame of the goal. Igor, to není možné. Pojď, dobrý faul! Clear. Ty Bastian vole, Schweinsteiger to si dělá prdel. coming forward. Hej, to je hrůza. Now to Chorley, goes for goal with a volley. Hej, co nedám do piče? To by se vole. Jo, dej! Jo! Jo! Dobře, dobře. Tak To jdi do prdele. Viktore, to jdi do... Do píče, jak se směl, že to nejvíce ne. Viděl vypadá celý zápas 90. Prý kdyby dal ještě góla, ono tam je, bude takhle suverénně.